Tak právě teď se nacházíme v mém ateliéru v Nuslích. Je to bývalá továrna na kompletaci laboratorního skla a byla tady prázdná police, ve které teďka jsou moje sochy a skříň. Tak to nějak nadefinovalo tu atmosféru toho místa. Tady ta police tam mě vlastně docela významně reprezentuje, protože jsou to věci, které dělám od roku 2010. Jsem začal takovou sérii jako lidské charakteru v malém měřítku, protože když ty věci děláte malý a máte je pod kontrolou, tak vám vznikají za A rychlé a za další prostě mají úplně jako jiný detaily nebo nejsou tak propracovaný, jako když se dělá něco v životní velikosti a nestahuje vás to k tomu popisu, ale spíš jako vlastně k nějakému expresionismu a k nějakému jakoby pojmenování toho lidského charakteru. Za mnou stojí socha, která se jmenuje Roxor Man a ta je vytvořena z drátů, který se jmenují Roxor a jsou výstuží do betonu. Vlastně takhle to zdeformují ty stavební stroje, já to sbírám a pak to skládám do těch sestav, vlastně jako do takových nových konstelací. Já jsem na tom netvaroval vůbec nic, je to docela dobře zní jako zvon. Mě to prostě všechno jako vlastně baví, baví mě střídat ty žánry. Jako limitovat se jenom tím, co jak se dělá a co jak se prodává, si myslím, že není nutný jako diametrálně odlišná pozice být student a potom vlastně být mentorem nebo se snažit být nějakým přemostěním mezi tím studentem a vnějším světem. Mě ten pobyt v té škole jako zase změnil optiku, nazírání na to, jak lidi přemýšlejí. Nejdřív jsem řezal ten kýroury, potom tlusčí, pak jsem to jako opracovával jako normálně rašplý, vlastně třeba 3 týdny ve sferáku, ale jako udělal jsem tu věc, ze které jsem pak jako vygeneroval ty svoje hudební objekty. Není naladěný, ale jako zní to docela dobře. To už je brutál, ale takhle, když se to zatlumí. Já a Michal Škapa spolu spolupracujeme. Děláme oba dva 2D i 3D věci, ve kterých je jako součástí neon nebo neonová kresba. A já jsem se rozhodl, že vlastně ty neony zkusím nahradit jako výtvarně jenom tou kresbou. Za covidu vznikly tyhle ty 3 police, které vidíte, protože v té izolaci, když jsme byli v Českém ráji, tak já jsem tam pracoval i s místním materiálem, že jsem nakoupal místní jíl, ten jsem smíchal s otrubama z ovsa a smíchal jsem to dohromady a z té směsi jsem tam modeloval, protože se nedala koupit ani hlína. Většina věcí teda tady je udělána v uranovém skle, včetně těch modrých. Tyhle ty věci, jako nebo nějaký výběr z nich byl vystavený v roce 2018 a teďka v roce 2023 na veletrhu Scope v Miami, což je to satelitní veletrh Art Basel Miami. A pak, když jsem byl na letišti, tak mě Petr vlastně volal, že ty věci jako se koupily. Bylo vidět, že to nějak jako funguje. Už tady nejsou ty bundy. Už tu nejsou, no. Tady zase je maska nějaká, že jo. To je věčný téma. To maskování bylo úplně extrémní vlastně v tom, jak se to projevovalo z lahve na vodu a z vaty a ze všeho možného přes jako opravdu jako pak jako sofistikovaný masky chemický až po různý helmy nebo nějaký bubliny na hlavu. Někdy, já nemůžu říct, já se jako na žádnou inspiraci nečekám, ale vlastně někdy jsou ty věci jako úplně jako po ruce a za toho covidu to bylo prostě opravdu jako ode mě centimetr, takže jako nespracovat to, nedalo by mi to. Já jsem jednak hodně kreslil a vlastně z těch kreseb jako pak vycházely věci, které jsem modeloval a tady je částečně toho jako nějaký jako výsledek. Maskuje se dál a maskovat se bude pořád.